Bezdrátová nabíječka HOTSO CV24 je podložkou, která dokáže nabíjet až 3 zařízení najednou. Je elegantní, tenká a bude se hodit domů, do práce i na noční stolek. Na podložce jsou vyznačené části, takže jasně vidíte, kam položit telefon, hodinky nebo sluchátka. Signalizační LED dioda vám pak oznámí, že nabíjení probíhá. Napájení nabíječky obstarává USB-C kabel. Podložka je hladká, ale díky promáčknuté plošce budou hodinky pevně držet na svém místě. Pro telefon je připraven nabíjecí výkon až 10 W, sluchátka můžete dobíjet až 3 W a Apple Watch pak 2 W. V balení najdete nabíjecí USB-C kabel, který je dostatečně dlouhý, takže ho pohodlně natáhnete od zásuvky za postelí až na noční stolek k podložce. Jakmile na nabíječku položíte telefon, začne nabíjení. Takto můžete postupně vyrovnat na podložku 3 zařízení a všem bude najednou dodávat energii. Aktivní nabíjení se ohlásí rozsvícením oranžového LED pásku na boku nabíječky. Jedná se o šikovnou funkci a v noci nijak neruší. Nabíječka HOTSO je tenká zhruba stejně jako nové iPhone, takže ostudu rozhodně neudělá a moc místa také nezabere.